Ahoj, ahoj, tady Ariel a vítám vás u dalšího videa. Nezapomeňte na odběr, a nečekám vám jako žádné další video. Pokud se vám tohle video bude líbit, budu moc ráda za like, samozřejmě potěší i nějaký to sdílení a odběr se zvonečkem. No. A nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, budete ho mít v popise. No a ještě budete mít v popise kanál, na který byste mohli prosím dát odběr se zvonečkem taky. Tak já jsem se tady osvěžila. A my se teď jdeme vrhnout na questy zde v Golden Hills. Tady u Perrin. A čím začneme? Asi začneme tímhle. Jasně, tak je něco s... Jo, jasně, musíme najít klíče od traktoru. Protože samozřejmě Jasper je ztratil. Ano, s dovolením, já se tam potknu. Dělá si srandu. Ano, to nemá, že s Pumpkin Farm. Oh no. Tak, to je špatný. To je špatný, tak si tam dojedeme. Já myslel, že se tam portnu, tak se tam neportnu. Musím tam do pěšky. Což bude trvat dlouho. Co jinak, jak jste se měli? Jinak můžete mi napsat do komentářů. Jaký nápady na videa ze Star Stable. Že já teď na svém účtu momentálně nemám žádný questy, kromě překladu, posledního překladu Katrininy vzpomínek, který vyjde taky dneska. Takže asi tak. Takže musím vymyslet nějaký ten... Musíte mi vymyslet nějaký nápad na video. Vy diváci. Protože vy jste ti, kdo na to video kouká. Jo, já teda taky jo, když ho kontroluju, ale... Ale většinou... se na ně koukáte vy. Tady bych si někdy v Golden Hills taky mohla udělat nějakou hezkou fotku na svém účtu, že jo? To zní jako plán. A momentík, tam vidíte novou riding halu. Tak dobrý. Můžeme pokračovat. Tak. Můžete mi napsat do komentářů, jak jste se měli o prázdninách, co jste dělali.
A taky mi napomůžete napsat, jak se těšíte na nový školní rok. Budu moc ráda, když se mi zapíšete. A samozřejmě budu ráda na, za to, když si do komentářů rozepíšete na, za, no prostě na jakoby nápady, na, jakýkoliv nápady na videa ze Siska. A i z jiných her, jo. Já bych si nemyslel, že jenom ze Siska budu začít, to ne. Tak jo. Jasně, to nám tady vlastně poděkoval za to, že jsme mu dali ty klíče. Tak je zpravený, je naplněný, připravený na cestu. Moment pravdy. Nastartuje se ten traktor. Tak uvidíme, zkusíme jít nastartovat. Zkusíme jít nastartovat traktůrek, aby jsme si tady otevřeli. Přepravák. Tak, ukaž se. Super, traktor nastartoval. To je moc dobře. Jo, je to skvělý. Po 20 letech nastartoval. Wow. Jo, takže teď můžeme cestovat mezi Jasper Pumpkin Farm a Golden Leaf Stables. Skvělé. A jelikož tím můžeme cestovat, tak jako sorry, já se tam já to testnu. Vidíte Golden Leaf? I am slip one. Jen tady. Tak jo, zase se portneme. Protože přece bych tam nejezdila pěšky, že jo? Ludík. A jdeme pokračovat. Tak tady. Jo, ceny vypadají, jsou připraveny a vypadají skvěle. Jasně, takže jdeme zkusit nějaký závod a dostaneme za to cenu. Tak jo. Tady aspoň si jde po trénu koníka. Já ty vildíky miluju. Jsou strašně roztomilý. Strašně roztomilý a strašně úžasný. No, takže tohle je první závod, co dostaneme v Golden Hills. To je skvělý. Já měla za to, že první závod, co se nám tam otevře, je něco jiného, ale... to jste neviděli. Měli, že jste to neviděli, jo. Za chvíli to bude mít dojetý. No, dneskní video dáme... No.
Dobrý, už jsem se lekla, že jsem něco posrala. jelikož nechci, aby, že, no, uvidíme, jak dlouhý tohle video bude. Tak, skvěle, zvládli jsme to. Ale tohle se ty náhodou peknej. Hele, Cassidy, sorry, ale já ti ukradnu set, jo, ne, že bych chtěla, ale musím. Musím si to vyfotit. Protože tenhle ten set si potom okopíruju. No a... My jsme to teď dojeli, dostali jsme úžasnou cenu. A další je tady... Jo, já vidím tady toho úžasného koně. Jo, tenhle kůň musí být převezen k Hermanovi do Jorvik Stables, aby mu pomohl. Jasně, veme nás k Hermanovi. Ale nejdřív musíme dostat toho koně na jeho loď. Jasně, kapitán Braš stojí na dlouhém mostě, není to daleko. Jasně, OK. Takže musíme jet blízko koníka, aby jsme ho tam dovedli, tak strašný krásný model, to je tak krásný model, ale je to úžasný kůň. Je prostě první generace koně, ale na to, že je to první generace, tak je pěkná. Můžete mi napsat do komentářů, kdo to ví, co tohle za plemeno. Klidně bych se někdy v nakupovačce ten tak for fun koupila. Můžete mi napsat, jak to je za plemeno a kde ho najdu. A jo. A máte Titanic. Koně, je ti rychlej. Jedeme. Titanic předtím, než se potopil na moři. Tak jo, dovedli jsme sem koníčka. Jasně, přichází sem jezdec se starým koněm. A jasně, máme ho prostě na lodi vzít do Jervik Stables. Ano, a jasně. Jasně, máme najít nějakýho servera, který asi ví, jak se tam tudy dostat, takže máme říct jakoby Sailorům, že... si zaplaval. Máme tady námořníkům prostě říct, že se pojede do Jorvik Stable. Asi, I guess, jim to máme říct. Ale mě úplně triggeruje, jak jsou všichni ty námořníci úplně na chlup stejný. Nebo že prostě většina má zrzavý vlasy. Tak. Jo, našla jsem pět námořníků a všichni jsou připraveni. Jasně, teďka máme se zeptat pana starosty, jestli
jestli něco nepotřebuje asi převíst na té lodi nebo něco takového. Jestli nemá něco, co bych chtěl převést. Oh, here we go, I'm here. Jasně, mám být opatrný, jasně, extrémně opatrný. Takže máme mu, vlastně má nějakou, tam má nějakou fosíl nebo něco prostě takového, co je v jejich rodině už hrozně dlouhou dobu. A musí se to dostat na jedno určité místo. A máme prý být opatrný a extrémně opatrný, že je to extra křehký, tak ty extra křehký půjdeme pomaličku krokem. Naštěstí to není moc daleko. No, když bych jela klusem nebo cvalem, tak se mi tady bude načítat danger. Pokud bych to mohla jet znova, takže to nikdo nechce. Jo. Takže my dáme tak ještě pár kvesíků. A ukončíme tohle video. Jak vidíte, tady se mi teďka načítá danger, jak mám, jak jedu tím klusem. Takže já zase zpomalím do kroku. A zase naklusáme. Dobře, tak nacváváme. Tak jedeme. Tak jsme tady. Jasně, má... že nemám spěchat a že jasně má tam nějaký prostě starobílý nádobí. A prostě to. OK. Jo, taky máme jít vlastně si promluvit s námořníkem, který je u majáku. Takže jdeme na to. Tak jsme u majáku a nikdo tu není. Jo, on tady, hajzle, jenom tady chodí do kolečka, jak... Jo, kapitán tě potřebuje. Ježišmarja, ne. Takže se máme zeptat pana starosty, jestli něco neviděl. Pan něco hledá tady pan námořník a nemůže to najít, tak se máme zeptat tady starosty. Jasně, takže nám rád pomůže. Teď říká, že mu to někdo ukradl. OK. Takže máme jít teda za pirátama.
že prý hop, jestli náhodou neví, co s tím, kde to je. Takže jdeme tam. Jo. To je hluku. To si nepřeskočí nic. Tak jsem tu. Dobrý. Jdeme se zeptat pirátů, zda to neukradli. Zvláštní. Jeskyně je prázdná. Ale je tu plíne něco napsaného. A hodiny. Super. Co chceš? No tak my si dáme ještě jeden questík a ukončíme tohle video. Protože přece nikdo nechce, aby to mělo 3 hodiny, že? Víš, to je ten labirint, tyjo. Tak jsme v suchu a jedeme zpátky za panem námořníkem k majáku. Uděláme ještě tam na questích a ukončíme tohle video. Jo, máme se podívat na, kde je kompas, kam spadnul kompas z... máme se podívat prostě z toho, z týhletý... jak se tomu jmenuje? Maják. Jednou spadnul tam, ale tak tam se ani nebudu koukat, tam se prostě skočím. Tak. Sladký fotomod. Miluju ho. Hodně mi ulehčil teď práci. A jdeme zpátky k majáku. Pan je tady. Tak. Jo, že děkujeme, že jsem jeho hrdina, jasně. No. A to teda bude pro tohleto video všechno, mějte se hezky a u dalšího videa zase příště. Ahoj!